Tadásána. Přenes hlavu na levou nohu. Dej ruce v bok. Pokrč pravou nohu a umístí patou co nejvýše do rozkroku a chodidlem na vnitřní stranu stehna pravé. Ruce v bok. Srovnej stojnou nohu. Češka zvednutá, vnitřní stehno rotuje dovnitř a boky jsou srovnané s rovinou klouzavky. Potom zatlač chodidlem pokrčené nohy do stehna stojné nohy a to stehno stojné nohy odporuje tlakem proti chodidlu. Potom zkus stáhnout pravý bok směrem dolů, aniž by se narušila pozice boku, ty zůstávají pořád paralelně s osou klouzavky. Dej koleno víc dozadu. Potom rozpaš ruce, otoč je raněny nahoru a dej do stažení. Můžeš plná pozice spojení dlaní, ale ne tak, aby se hlava vysunula dopředu. Potom vážení zpět, dlaně dolů, ruce v bok. Tadásána. Srovnej stoj, češky zvednuté, vnitřní stehna, toč dovnitř, pocať pánev. Dej ruce v bok, pokrč levou nohu. Umístí patou co nejvýše do rozkroku, chodidlem proti pravé noze. Boky zůstávají rovně neklouzavky. Ruce v bok. Protáhni se tou pokrčenou nohou od třísla ke koleni. Potom rozpaš ruce. Dlaně nahoru. Ruce zpět.